Pánové, a je to hotovo. Takže jsme to stihli včas. Zítra má Fifinka narozeniny. Kdo jí zavolá? Já, Fifinko, pojď ven. Máme pro tebe překvapení. Drahá Fifinko, k tvým narozeninám jsme ti sestrojili tuto univerzální automatickou plečku na záhony. Vše nejlepší, Fifinko. Je, to je překvapení. Díky, kluci. A není ta plečka moc velká? Až uvidíš, co všechno umí. A je bezpečná? Nemusíš mít strach. Na stavbu jsem dohlížel já sám. No právě. Kde se to zapíná? Sleduj. Troj. Zážeh. Teď stroj. Naprogramuj. Někde jsem to asi spletl. Troj. Zážeh. Teď stroj. Naprogramuj. Troj. Troj. Výkon práce. Kupředu. Pořád samé vynálezy a jen mi přiděláváte práci. A už toho mám dost. Jdu si zabalit a odjíždím do lázní. A kdy se vlastně Fifinka vrátí domů? Nebo se vůbec nevrátí? Fifinka se na nás určitě ještě zlobí. Musíme jí něčím překvapit. Ano, já zajdu nakoupit a udělám slavnostní večeři. Já naštip živý na 3 zimy dopředu. Já třeba vynaleznu nový prášek na psaní a v tabletkách. Ale Fifinka říkala žádné. Tentokrát to bude bez problémů. Aspoň doufám. A teď jen najít potřebné chemické ingredience. Pročišťuje dýchací cesty. Ideální přísada. Jen by to smrdělo. Na zimu se může hodit. Až udeří kruté mrazy, všichni mi ji budou závidět. Ta se bude hodit až v zimě. Čistí zuby do běla. Uvidíme. Rozpustí v rukou jakoukoliv špínu. Přesně tohle hledám. Spát se má v noci a prcat ve dne. Takový nešvar. Zdá se, že ještě něco chybí. Babička používala sůl na politý ubrus a sůl ho vybělila. Dokonalá ingredience. Teď něco navrch. Říká se, čistý jako sníh. Ale kde teď seženu sníh? Ahoj, Míš Pulíne, jsem tady. Výborně, ale Pindo, nevíš, kde se hnat sníh. Ty chceš lyžovat? Vždyť je polovina léta. Ale ne, no nic. Ukaž, co jsi nakoupil. A vejce,
Hodně vajec. Pinjo, ty jsi gej. Já nic nechápu. Tak já jdu zase nakoupit. Pinjo má dobré nápady. Za chvíli budu mít s ní. Sníh, hohoho, hodně sněhu, rychle do laboratoře, musím dokončit experiment. Směs je připravena. S pomocí minimalizátoru stvořím tablety na sraní. Dodá mi potřebnou dávku energie na spuštění procesu minimalizace. To jsem blázen. Vždyť jsem tu měl 4 láhve plné důležitých chemikálií. A teď jsou jen 2? No nic. Jednu si vezmu. Obyčejný molekulární zpevňovač hmoty. Nic zvláštního. Je to pevné akorát. Eureka! Fungu! Co se to stalo? Přívod energie je zastaven. Praskl převodový řemen. To je ono. Nastala ta slavnostní chvíle, kdy lidstvo přestane být trápeno vysilujícím bojem stráveným ústrakem. Řekneme ne! Staň! Je to tady! Tablety Trofifinku jsou dohodovy! Až takhle někdy bude klid, víš, že bych si to schutí poslech znova. Zrada. Nefunguje to. Selhal jsem. Možná tomu něco chybí. Tak to ochutnám. Třeba na něco přijdu. Ahoj, Bobiku. Nasekl jsem si dříví. Kdo? Co vyvádí, Bobiku? Jamačo, ty jsi byl neviditelný. Co to povídá? Musím se posadit. Co to tady je? Kniha? Fantom? To je určitě pivdi. Tajně si knihu po večerech čte, pak se bojí každého šramotu. Tak to všechno vysvětluje. Víš co? Mám nápad. Znevěděním taky a vystrašíme ho. A pak si přestane konečně šířit strašidelné příběhy. Tady máš zabravet. Wow!
počkat. Já jsem to uvědět. Ano, jsem to já. Kdo to byl? Fantomas. Mou pravou tvář nikdy nepoznáš. Svou masku nehodlám nikdy sejmout. A teď myslíš, že už nikdy nebudeš číst strašidelné příběhy. Slibuju! A nazdar, kluci! No, vy tady zase vyvádíte. My jsme jen chtěli odnaučit Pindu číst strašidelné příběhy. Ano, pořád se jen pál. Tomáš!